Ještě neumí číst a už šmejdí po kbelské knihovně. Třídu Sluníček z mateřské školky letců sem 11. listopadu dovedla jejich paní učitelka Jiřina Hamplová. Knihovna totiž pro děti i tentokrát, jako to dělá pravidelně, připravila literární besedu. Beseda na téma Zvířátka na podzim je koncipována jako seznámení dětí s místní knihovnou, s nabídkou knížek, zejména literatury pro předškoláky. Paní Novotná čte dětem krátké texty, pohádky, říkanky, vede diskuzi na dané téma a my jsme jí za to složili básničku a děti se jí nakreslili. Kbelská knihovnice Iveta Novotná dětem povyprávila třeba o tom, jak se řadí knížky v knihovně. Podle určitého systému. A ten se tady musí dodržovat, abychom zase tu knížku našli pro jiného kamaráda. A protože bylo zrovna Martina, řekla jim třeba i příběh o svatém Martinovi a jeho koni, který přináší sníh. Takové besedy dělá knihovna několikrát do roka, a to jak pro předškolní děti, tak děti z prvního stupně základní školy. V knihovně samozřejmě děti seznamujeme s tím, jak s knížkami mají správně zacházet, seznamují se vůbec s organizací v knihovně, jak je uložen knihovní fond, jakým způsobem se mohou do knihovny přihlásit. Ale pochopitelně také máme témata, kdy se věnujeme nějakým významným událostem, kdy si čteme příběhy, pohádky a vůbec dětem dáváme takovou motivaci k tomu, aby se ke knihám měli chuť vracet. Dětem se v knihovně líbilo. Paní knihovnici dokonce připravili malé překvapení. Zaspívali a přednesli vlastní básničku o knihovně, kterou s malou pomocí paní učitelky složili a ještě jí k tomu dali obrázek. Tak doufejme, že jednou, až se naučí číst, je budou bavit i samotné knížky a do kbelské knihovny se nejednou vrátí.